Už mám tři. Je to beránek? To je dřevo. Wow. Hondy, hondy do provody. Oh! Tak jdeme na to. Co děláš? Sbírám dřevo a větve na Velikonoce. Na pomlásku? Pomlásku? Co je pomláska? To sbírám na velikonoční oheň. Co to je? Velikonoční oheň. V Německu na Velikonoce sbíráme hodně dřevo a pak ho spálíme na velké hromadě. Jak se slaví Velikonoce v Česku? Znáš všechny důležitá slova? Pár, ale ne všechny. Velký pátek. Velký pátek, großer Freitag. Myslím, že to je Karfreitag v Německu. A Velký pátek nebo Karfreitag je státní křesťanský svátek. Obvykle se nesmí jíst maso, nebo se nesmí tancovat také. A všechny obchody jsou zavřené. Bílá sobota. Weißer Samstag. Když jsi předtím sbíral dřevo a větve. Přesně tak, jasně. Dělá se to v Německu? Potřebujeme dřevo a větve na Bílou sobotu. Protože na Bílou sobotu uděláme velikonoční oheň. Všude v Německu? Myslím, že jo, ale kde to děláme, to záleží na regionu. Já jsem z severu a my z severu to děláme na sobotu. V sobotu. To děláme v sobotu nebo na Bílou sobotu. Co děláme ještě? Slavíme a pijeme pivo. Vypijete pořád pivo. Pořád pivo. Pijeme pořád pivo. Ale vy v Česku a pijete víc pivo, než my v Německu, myslím. Myslíš? Myslím, že jo. To je možný. Jo, to je možný. To je jako voda. Že jo? Je to levnější než voda. Je to levnější než voda? Fakt? Kecáš? Fakt? Fakt? Restaurace. Ne. Velikonoční neděle. Co děláš? Hledám velikonoční vajíčka. Ty jsou schovaná v Německu na Velikonoce. Tady. Už mám tři. A teď to bude jako dekorace. A hledám taky velikonoční košík. Košík! Tady není. Vidím. Wow. Našel jsem velikonoční košík cíhle. To je fantastický. Prase tady. Ale to je jako dekorace. To není... To je čokoláda. To není čokoláda. To je čokoláda. To není... Oh, to je čokoláda! Máš pravdu. To jsem neviděl. Super. A tam je čokoládové kuře. Ne? Kdo schoval ten košík? Jasně, ten Osterhase. Velikonoční zajíc. Ale v minulosti to byly i liška nebo havran. V Německu. Ale v Česku máte také velikonoční košík? To bylo náročné. Co máme k jídlu? V Německu na Velikonoce jíme něco jako Hefezopf. Víš, co je Hefezopf? Ne. Hefezopf je něco jako mazanec nebo vanočka. Máme Hefezopf? Ne. Nemáme. Děláme beránka. A beránek je něco sladkého. To je nějaký koláč. Moc dobrý koláč. Jíte beránka v Česku. Uh-huh. Dělala jsi beránka? Prosím. Je to beránek? Mhm. Kecáš. Je to beránek? Není. To vypadá jako tiramisu. To je tiramisu. Je to... Není beránek, to je tiramisu. Umíš to? Ne. Ne? Ale máš všechno, co potřebuješ? Nic nemám. Nemám formu. Nemáme formu. Mhm. Ok, potřebujeme formu. A tvoje babička? Ta má. Ta má? Moje maminka taky. Maminka také, ok. Můžeme půjčit tu formu pro beránek. Co máš v košíku? Super, hodně věcí. Například malovaná vajíčka. Jak se jim říká? Kraslice. Mám dvě kraslice, ale jsou ze skla. Jaká vajíčka máš nejraději? Nejraději mám vajíčka z čokolády nebo z marcipánu. Malovala jsi vajíčka? Já? Ty? Když jsem byla malá, tak jo. Tak děti to dělají v Česku. To je stejný tradice v Německu. Víš, co se dělá?
měla na velikonoční pondělí v Česku? A tady máme velikonoční pondělí. Myslím, že děláte něco s pomlaskou. Zpíváte hody hody doprovody? To děláme, jo. Jo? Mhm. A víš, co je pomlaska? Pomlaska. Myslím, že jo. To je ten jako, jak se to řekne, jako... Prut. Prut. No, jako bič, ale je to spíš... Bič. Můžeš prosím povědět, co děláte? S pomláskou šlehají muži, ženy, aby podle tradice zůstaly plodné. To je taková tradice. To se říkalo. A funguje to? No, nevím. Hody, hody do provody. A co vy? Jaké tradice máte? A dodržujete je? Těším se na vaše odpovědi. A veselé Velikonoce. Ahoj. To je výborný. To je fantastické. To. Stačí. Ještě ne, myslím. Wow. Děkuji moc. Tak když se jdu sprchovat, potřebuju knajp chill out. Jo. To je reklama teď, ale to video není sponzorované. Není, ale možná bude s knajpem. S knajpem? Od knajp. Od knajp. Možná bude od knajp. Tady mám Be Happy Badekrystale. Jak se řekne Badekrystal? Nevíš, ok, super. A to je všechno.